Vítejte u druhého dílu Ostrého rifu. Tentokrát Davicích a v Bubenči u legendární hospody Slamník, kde jsem mimo jiné v roce 1993 zapíjel svoji svatbu. Ve zdejším sále hrajou kapely doslova odevšud, nejenom z Prahy 6, ale hlavně tady má domovskou scénu skupina Paráde Marš, která mi hrála na padesátinách a kde hrajou i moji spolužáci ze základky. Stojí taky za každoročním hudebním festivalem Davidské hudební léto. Já už jsem jedním z drobných, leč hrdých sponzorů. Na Davidském hudebním létě už si zahráli mimochodem i takové legendy jako Radim Hladík, Ota Petřina, bohužel oba už zesnulý, Michal Prokop, Vladimír Mišík. Já prostě i v tom roku jsem lokální patriot.